ahoj Honzo, zdravím tebe i celou tvoji rodinu. Dozvěděli jsme se o tvých zdravotních patálích doma a doufáme, že jako velký Duklák, že se brzo uzdravíš a že se co nejdřív sejdeme tady spolu na stadionu a budeme prožívat nějaké radosti taky z hokeje a celkově z toho sportu, takže brzký uzdravení přejem. Čau Honzo, slyšeli jsme, že jsi velký fanoušek Dukly, tady jsme ti nechali podepsat hraný dres. Tam jsou tam úplně naprosto všichni hráči, i trenéři, i kustodi tam jsou. A přejeme ti brzký uzdravení, hodně štěstí a držíme ti palce i tvé celé rodině. Ahoj Honzo, za celou Duklu ti přejeme brzké uzdravení, pevný nervy tobě i celé rodině a doufám, že se co nejdříve uvidíme na zimáku. Tak se drž a za celou Duklu ahoj. Ahoj Honzo, dozvěděli jsme se, že máš teďka svůj těžký životní zápas. Doufáme v kabině, že ho spolu s rodinou zvládneš a za mě i za celou kabinu ti přejeme brzké uzdravení a určitě na tebe myslíme a doufám, že se tady brzy setkáme klidně i nás, u nás v kabině. Ahoj Honzo, chtěl jsem ti jak za sebe, tak za celou Duklu popřát hlavně hodně sil, jak tobě, tak tvojí rodině. Vím, že teď právě bojuješ v tvojím nejtěžším životním zápase a doufám, že to zvládneš na 100% a uvidíme se zase zpátky na zimáku, kde budeš fandit, jak při vítězném zápase, tak při tvojím životním vítězném zápase. Ahoj a měj se.